Aleš Opatrný a Apollo, pokud přijdou Beskyvy v čase maximálně 40-23, zvítězí. Pokud ne, tak vítězí Jan Štětina a Benito S. Aleš Opatrný a Apollo, dvojice, která si možná jde pro vítězství v dnešní velké ceně, ale samozřejmě ta chyba se může narodit velmi snadno. Hodně zkrát na dvojku, ale ví, že ten čas by mohl rozhodovat a bude každopádně rozhodovat. To je jezdec, který startuje v sérii Global Champions Tour. Přátelé, je to jasné, dobojováno, Aleš Opatrný a Apollo Beskyvy v čase 36.59 a opravdu tak vítězí v dnešní olomoucké velké ceně. Vítěz Aleš Opatrný a Apollo.